romantický týden, poezie na tuto středu. Jakub Břehák je český básník, esejista, recenzent a editor. Vydal 4 básnické sbírky, Světla mezi prkny, Pas na Brigitu, za kterou dostal v roce 2013 cenu Magnesia Litera za poezii, Dny plné usínání a Obyvatelé. Dnes si budeme číst právě ze sbírky Obyvatelé. Kniha vyšla v nakladatelství FRA v roce 2020. Zima tě překvapila. Do tramvají pasažéři přichází, potkáváš cestovatelky s náušnicemi, možná z nich nezbude víc než sníh, za rozžavenými pneumatikami. Ulice stále na svých místech, kolem vozovek rezivějící přízraky, vysoké věže a neznámí pošťáci, prsty hmatající poklice u dveří. Projíždějící auta se měnila v dým, čas loupal mokrou omítku, skutečnosti zahltila nosní přepážku. Semafory blikaly uprostřed křižovatky. Tvůj pocit? Zima tě překvapila. Sníh padal na ztracenou podrážku. Neděle. Procházíme se po čtvrti, kde fouká vítr a běží pes. Blíží se bouřka a na střechách se ustanovilo odpolední nebe. Husté a pórovité nebe plné oleje. Nálady se nám usazují v očích. Večer oči proplakaly tmu až na dno vany. Tma z výtahu teď barví naše olověné rty. Potkáme mnoho podobných párů. Snadno je pohrdlivě můžeme nazývat národem procházejících mrtvých. Ale i my se brzy proměníme. Klávesy klavíru znějí v rohovém bytě, bíle a bloudivě se rozpadají nad naší ulicí. Ještě si naposled v neděli vyjdeme spolu. Ze zavržených novin budeme odezírat příští osud. Nakonec zaprší do lhostejných okapů. Každý sám za svým oknem uslyší okoralý řehot opilců na zahrádkách a stěny žaludku mě i tobě zabarví jedovatá květina počínající nenávisti. Tajný správce. Do vyleštěných skleníků se opřelo slunce. Tajný správce přistavil k rozpadající se zdi červený vozík s kompostem a haraburdím. Koho dnes zajímají svačinářky a prodavačky z parfumérií? Tisíce cigaret byly zapáleny nejmenovanými dělníky. Tajný správce studuje mechanismy ukryté pod stárnoucími budovami. Ulici po ní se táhne provaz masa, rty pomalu tvarující mrakodrap. Prošlý domovní vchod natřený zelenou barvou, pomalu vibrující exemplář z území odpadkových košů. Tajný správce se odpoledne skrýval za skříní, s touhou poznat záření, které prostoupilo podlahy a stěny. Navzdory dějinám. Za zdí tvrdne zaprášený chleba, noviny pokrývají staré dny, na plakát dopadá kapka vody, šaty barvy pilin vzpomínají na léto. Za hustým porostem větví stojí vlak, v továrnách tkalcovské stroje pracují a jiné stroje tetují zadek úhledným písmem v daleké kolonii. Vítr zvlnil sloup před rozdrolenou omítkou. Léto přelezlo ramena. Jazyk se dál vzpíná v pěkných patrech. Ruce jak lift stoupají po schodím černé sukně. Motř zadku něco stála. V křoví, kde jsem už dlouho nebyl, náhle jsem tě spatřil navzdory dějinám, které už neměly jméno. To
tolik z poslední vydané knihy básníka Jakuba Řeháka Obyvatelé. Děkuji nakladatelství FRA za možnost představit současnou českou poezii. Podcast Romantický týden poslouchejte na Anchor, Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts a dalších platformách. Domovská stránka podcastu je na www.rogner.cz. Děkuji, že posloucháte a čtete.